Půjdu samej. Co děláš? Co bude dál? No, už na to ser. Zničím dneska. Chuť. V této chvíli klobouk představuje zdraví, který Pavel ztratil. A teď je na čase, aby to zdraví našel. Chápete to? Magor. Já Ty třeba nepovažuji za moudrýho člověka, takže já si zas úplně, když ty mluvíš vážněji, tak on já teď si z toho musí moc tolik svoje nedělám. zdraví najít. Je to trošku taková hlubší myšlenka japonská. Jsi moudrý člověk. Myslím, že to právě Pavlovi jsem to dal právě proto, že to je japonská myšlenka. Víš? To není japonská myšlenka. Je to japonská To je myšlenka. pro mě, ne? Jo, promiň. Tady takhle. Tak mi to Pavle, znovu. to je japonská myšlenka. To není Je to o japonská tom, že jsem ti myšlenka. řekl přísloví. Ber klobouk jako své zdraví. Schoval jsem ti ho a ty teď své zdraví musíš najít. A co je na tom japonskýho? Prohledáš celou vilu, zjistíš různá zákoutí, kličky. Co je na tom japonský? A až ho najdeš, tak si Jediný uvědomíš, japonský, jak je pro jediný tebe to Japonsko, co na tom celý klobouku zdraví. je to, že tam je ten šátek, to se stalo od toho Japončíka. Přesně, a o tom to je. A to to je je to další Japonsko, položka jo? k zdraví. To je dlouhověkost. Martine, A pokud to najdeš, hlavně japonský přísloví to je, tak kdyby se zkus teďka se poslouchal, vydat cestu, tak najít meleš své zdraví. úplný bláboli. Ne, to je japonská kultura prostě. Máně nevím, Japonská co schovám. kultura, Martine, řekni mi, co je schovej mi, prostě co na chceš. vystavňáckém klobouku, který si použil na rodo, co na něm za japonskou kulturu. Ty máš ten klobouk rád. No, Záleží ti na něm. No. Stejně jako ti záleží na svém zdraví. no Pochopil samozřejmě. jsi to, proč jsem to udělal? Pochopil jsi, proč jsem ti Ne, schoval nepochopil. klobouk? Protože ho musíš najít stejně jako své zdraví, který si tím nekouřením Martine. právě ztratil. To je, No nekouřením to měl právě získat, ne? Přesně, a to je ono. Tomu rozumím. Stejně jako Marci musí za chvíli najít svoje jádra. takže to v případě, kdybys tady měl nějakou oblíbenou věc, abych ti ji zebral Aha. a řekl bych, aby s tím našel svou pracovitost, tak ji taky najdeš. Taky se vydám na cestu. Tak jo, tak Vydám teďka ty se budeš na cestu. makat jak Výborně. šroub, jo? Já se vydám Tak na jo. cestu hledat svou pracovitost. Tak jo, od teďka ty budeš makat. najdu. Ale proč ho teďka? najdu. Od teďka. Jdi, ještě tam je nádobí. a dej nový nádobí, Jo, Martine. šup, já jsem dávala předky, tak tam dejte ty. To je smysl. To je Přesně. smysl a podstata Takhle věcí. ovlivníš Jdi, lidi vydej venku. nádobí a dej tam nový.